Čau, zdraví vás Trailhunter. Když je teď pořád zima, hnusně, bláto a brzo tma, tak mě to natáčení videí venku ani moc nebaví. Ale aspoň je to příležitost podívat se na nějakou techniku, kterou by se ta bikerská videa dala zlepšit, až se jaro zeptá. Mám tu na vyzkoušení dvě zajímavé technické hračky. Za prvé je to tenhle ten gimbal Fejutech. Už taková profesionální záležitost na velký foťák a tohle dokáže dělat opravdu zajímavý záběry, kterými si můžete potom nějaké bikerské video pěkně zpestřit. A pak tady mám tuhle kamerku Insta360 One R, jedna z mála, která snese srovnání s etalonem kategorie, tedy s kamerami GoPro, a uvidíte, co to umí či neumí. Může to být pro vás inspirace, pokud točíte sami nějaká videa z bajkování, tak jak by se dala oživit pomocí takovýchhle hraček. Začněme s tím gimbalem. To je věc, která nám dokáže udělat dokonale stabilní obraz. Sem se dá foťák, normálně to drží až přes 2 kg těžkou váhu a dokáže to krásně stabilizovat. Já gimbal používám v takové menší verzi, a to tady mám někde odložený, v takovéhle, na hruďáku a takovýhle maličký, jenom na akční kameru. A tohle to potom dokáže právě krásně stabilizovat video, když je roztřesené, a také třeba vyrovnávat horizont, když se jede v klopených zatáčkách. Tohle se mimochodem jmenuje Fejutech VG2, kdyby vás to zajímalo. No a tady tenhle ten velký, tak ten se jmenuje AK2000S a je to tedy od stejného výrobce Fejutech. Což je výrobce, který je právě těmi gimbaly docela proslavený, dělá i jako profesionální techniku a fakt jako to vypadá a funguje velice dobře. Právě tímto zařízením se tvoří takové ty typické záběry, kdy kamera vyjede od někud z trávy a následně se kousek drží za bikerem na trailu. S tímto totiž můžete klidně i běžet a obraz zůstane stabilní. Zatím jsem to zkoušel jen tak sám, takže teď vám ještě nějaké super akční záběry neukážu, ale i na těchto teď můžete vidět, jak je obraz dobře stabilní, a to s tou kamerou i běžím. A jak to vlastně funguje? Do gimbalu nejdřív umístíte kameru a úchyt nastavíte tak, aby byla co nejvíc vyvážená. Pak gimbal zapnete. V těchto kloubech jsou zcela tiché motorky, které pak kameru podle gyroskopu vyvažují. Gimbal můžete všelijak ovládat. Přepínačem lze například určit, jaký směr ruky bude sledovat, nebo jestli má v některých směrech zůstat ukotvený. Malým joystickem pod palcem lze kameru různě naklápit a k vertikálnímu náklonu poslouží velké kolečko na levé straně rukojeti. S některými foťáky je také možné gimbal bezdrátově propojit a ovládat přímo na rukojeti spoušť, případně zoom foťáku. Jenže když máte pořádný foťák s objektivem, kde se zoomuje prstencem, tak to pochopitelně nejde. Pak můžete využít tohoto pomocného ramene s pohonem kroužku. Častěji však přijde vhod k ovládání ostření. To je právě jedna z nevýhod gimbalu, že když do něj dáte foťák, tak už potom v průběhu natáčení na něj nesmíte moc sahat, protože kdybych tady měl foťák a chtěl v průběhu nějak ostřit nebo zoomovat, tak hrozí, že ho prostě nějak rozhýbu a bude to v tom obraze vidět. Jo. No a tak se to řeší tady nějakými těmi kroužky a dálkovým ovládáním. Nicméně podobný problém může nastat i v případě, kdy si do toho foťáku chcete připojit externí mikrofon, aby byl kvalitnější zvuk, a to zpravidla znamená připojit to nějakým drátem. Jo. No a ten drát, když z toho bude takhle trčet, tak nám může ovlivnit to, jak se to hýbe, nedej bože za něj zatáhnout, tak už máme zkažený obraz, a tak se to musí řešit bezdrátově mikrofonem. No a to ten Fejutech má taky vyřešený, má k tomu tady ten Fejumic dálkový mikrofon, a to jsem si taky půjčil, tak se podíváme, co to je. To je taková věc, vypadá to takhle, ta jedna část, je to takový klipový mikrofon, který si tady můžu třeba připnout na triko, a
Potom do samotné té kamery zapojím vysílač, což je druhá takováhle věcička, a tím pádem jo, jsem bezdrátově propojený a funguje to. Všechno se to nabíjí takhle z USBčka, bohužel teda starý micro USB konektor, už by se tady hodilo mít taky Cčko, nicméně jo, tohleto ten gimbal navíc klidně unese a potom ten signál jde tady teda do toho přijímače. No a ten sám má v sobě takový základní mikrofon, jo, ale můžete k němu připojit ještě i jo, takhle klopák, na něj potom dát ještě, jo, když tak nějakou chlupatici proti větru a dá se s tím potom fungovat i venku. Jo, on se takhle připojí a je to. Takže docela šikovná věc, která řeší, jo, jak připojit zvuk, i když je kamera na gimbalu. Co se týče ještě toho samotného gimbalu, tak to je prostě takový kvalitní kus techniky, tady máme na rukojeti dokonce kus dřeva, je to takový jako hodně docela těžký, váží to samotné přes kilo a prostě no, je to takový poctivý. Třeba tady ten horní úchyt, jo, ten se dá když tak oddělat a tím to trošku odlehčit, na druhou stranu on se hodně hodí, obzvlášť takhle jo, při nějakých těch akčních záběrech, to můžete držet takhle z vrchu, jo, hezky mít ruku podél těla, jet s tím třeba těsně nad zemí s tou kamerou, takže to se rozhodně hodí. No a jinak k tomu ještě v balení tohle, což se dá takhle našroubovat ze spoda a to potom můžete mít takovouhle delší obouručnou rukojeť, ale hlavně ona je to trojnožka, no, takže se to takhle dá postavit. A když tady potom dáte kameru, tak ono se to dá spojit s mobilní aplikací a naprogramovat tam nějaké pozvolné otáčení na, nebo naklápění a tím se dají dělat krásné timelapsy. To zatím nemám ověřený, k tomu jsem se ještě nedostal, ale těším se, že to zkusím, tak se pak když tak pochlubím nějakým výsledkem. Každopádně zajímavá věc a ještě by stálo za to dodat, že tohle samozřejmě potřebuje nějakou energii ke svému fungování a takže uvnitř je akumulátor, vydrží to několik hodin pracovat, nemám to ještě přesně změřené, ale dobíjí se to tady USB-Cčkem. Ten gimbal mi teď poskytl na vyzkoušení Stablecam, což je distributor, který to tady prodává. Já za to děkuju, protože jsem si to chtěl fakt zkusit a je to možnost, jak zpestřit videa z recenzí nebo třeba i z trailů. Jo, ještě si s tím budu hrát, uvidím. Každopádně to pak, když tak uvidíte i v těch výsledných videích. A jo, jsem zvědav, jestli se to nakonec třeba osvědčí a zařadím to trvale do své videovýbavy. Podrobnosti, když tak, ještě jo, na odkazu pod videem. Ale pak tady mám ještě tu druhou záležitost, kameru Insta360R, což je hodně zajímavá akční kamerka, protože ona se dá takhle jako rozdělávat. Je takzvaně modulární a já ji můžu takhle roztrhnout a ten optický člen nahradit třeba jiným a z klasické akční kamery, která kouká jenom dopředu, se najednou stala kamerka, která kouká na všechny strany. S touhle kamerou už mám daleko bohatější zkušenosti než s tím gimbalem, protože s tou si hraju už od léta a myslel jsem si, že se stane mojí hlavní kamerou na natáčení videí z trailů. Papírově k tomu má totiž skvělý předpoklady. 4K video, dobrá stabilizace, včetně vyrovnávání horizontu, takže to nahradí gimbal a má to přitom možnost i externího připojení mikrofonu, aby byl kvalitnější zvuk. Jenže nakonec to jako svoji hlavní kameru na traily nepoužívám a za chvilku se dozvíte proč. Nejdřív ale juknem, jak to vlastně vypadá. Kamera se skládá ze tří částí. Ve spod je baterka a samotné tělo kamery se pak dá takhle rozpojit na dvě půlky, na část s optikou a část s potřebnou elektronikou. Všechny ty spoje jsou opatřeny pryžovým těsněním, takže se tam voda nedostane a kamera je vodotěsná. No a když si objednáte takzvanou Twin edici, dostanete k tomu rovnou dva objektivy, buď klasický koukající dopředu, anebo s vyboulenými čočkami na obě strany pro natáčení 360 stupňových videí. Kamera se zapíná tlačítkem tady nahoře, vedle je pak ještě vystouplé tlačítko spouště. Jinak se všechny funkce ovládají přes dotykový displej. To teda vyžaduje přesný prst a trochu trpělivosti, na druhou stranu ono to pak v praxi není moc často potřeba. Jednou si tu nastavíte úhel záběru, rozlišení a tak podobně a následně už pak jenom mačkáte tlačítko nahrávání. Tady na boku pak máme dvířka, za kterými je port USB-C na nabíjení a slot pro kartu microSD.
V té kameře je k dispozici spousta příslušenství. Základem je takováhle klícka, kterou dostanete v balení, kameru do toho dáte, zacvaknete a pak tady máte ten klasický úchyt, jaký známe z kamer GoPro. Takže to potom pasuje do všech těch možných dalších držáků. Jinak příplatkový je už tenhle ten modul s druhou baterkou. A tam to takhle nacvaknete z jedné strany, pak vezmete tu druhou baterku, nacvaknete to z druhé strany a můžete nabíjet obě dvě zároveň, docela rychle to jde a je to tedy takováhle nabíječka, druhá baterka k tomu. Pak tady máme užitečnou věc, to je adaptér na mikrofon, což není nic jiného než takováhle malá čudla do USB-Cčka, do které potom můžeme strčit třeba ještě takovéhle kolínko na audio jack a když to potom celé dáme takhle dokupy s tou kamerou a nasadíme do boku do USB-C, tak už vidíte, jo, že se to dá potom všelijak nasměrovat a když do toho jacka dáme potom takhle ještě externí mikrofon a dáme na to třeba nějakou chlupatici a celé to takhle umístíme na hruďák, tak máme celkem ideální věc na natáčení videí z trailů i s kvalitním zvukem. No ale jdeme se podívat, jak to točí. Tady už koukáte na ukázku a je na první pohled jasné, že to není úplně ideální. Tady je ten klasický objektiv a je vidět, že záběr málo širokoúhlý a nevejdou se do něj ani celá řidítka. Úroveň detailů také není úplně až tak oslnivá a stabilizace je sice docela dobrá, ale s tímto objektivem nedokáže vyrovnávat horizont. Teď ještě test mikrofonu, teď zkouším interní mikrofon v kameře Insta360 se zapnutou redukcí větru, takže by to mělo odšumovat ten aerodynamický svist a měl by vyniknout můj hlas a takhle tedy funguje vystavěný mikrofon, teď mohu jen rychlostí když je 20 km za hodinu. Tady je pro srovnání záběr ze stejného místa kamerou GoPro Hero 7 Black. A kromě obrazu vás nechám srovnat i schopnosti vestavěného mikrofonu. A opět si dáme zároveň test audia, tentokrát tedy na kameru GoPro a její vestavěné mikrofony. A opět tady mám zaplý režim wind, neboli eliminaci větrného svistu. Takže by ten hlas měl být jakž tak slyšet. I když už z vlastní zkušenosti vím, že u kamer GoPro to prostě slyšete vždycky trošku. No. Tohle je tedy vestavěný mikrofon v kameře GoPro Hero 7 Black. Zpět k záběrům z kamery Insta360 a nyní, jak dokáže zpracovat zvuk z externího mikrofonu. Navazuju hned testem mikrofonu, který je externí připojený přes konektor USB-C a dodávanou redukci. Zvuk by měl být lepší, i když teď jedu hodně rychle, tak očekávám, že by ten vítr měl být lépe redukovaný, protože mám mikrofon s nasazeným depketem. A teď už jedu pomalej, takže by ten zvuk měl být zřetelný a čistý, no, protože ten externí mikrofon z pravidla znamená větší kvalitu audia. A pro srovnání kamera GoPro Hero 7 Black. Teď už je ale ke kameře připojený externí adaptér na mikrofon, originál od GoPro, a stejný mikrofon jako v předchozím případě. Takže teď by měl být audiozáznam daleko lepší a zřetelnější, protože i teď mám na tom mikrofonu chlupatici, která by ten vítr měla docela eliminovat. No a teď tady zase ještě zkouška v klidném lese při pomalejší rychlosti, jak je ten hlas slyšet. No, teď tedy kamera GoPro přes originál GoPro adaptér a externí mikrofon.
té ukázky je, myslím, jasně patrné, že co se týče kvality obrazu, tak bohužel tahle kamera s tím standardním objektivem na kvality kamery GoPro moc nedosahuje. Jak co se týče třeba šíře toho záběru, tak třeba dynamickým rozsahem. A hlavně, co mi na tom vadí, tak z kamery GoPro vychází ten obraz pěkně stabilizovaný už přímo z kamery. A získáte tím soubor na paměťové kartě v klasickém formátu MP4 a můžete s tím pracovat dál. Z této kamery vám vyleze soubor INSV, nestandardní formát, který potom musíte buď natáhnout do mobilu, do mobilní aplikace, anebo takhle do počítače, do aplikace Insta360 Studio. A tam se teprv aplikuje ta pokročilá stabilizace. Jo? Takže to vlastně je až v postprocesingu a znamená to samozřejmě ten oprus, že to musíte natáhnout, nechat to zpracovat, vyrenderovat a je to strašně zdlouhavé. Takže co se týče takového klasického natáčení, tak tohle to mě ta kamera v tomto smyslu docela zklamala. Ona se teda dá sice zapnout taková základní stabilizace přímo v té kameře, ale jak to vypadá, to vidíte právě teď. Z kamery pak sice dostanete přímo soubor MP4, ale obraz je velmi roztřesený. Na druhou stranu je aspoň o trošku širší. Tím klasickým objektivem zkrátka tahle kamera ve stínu kamer GoPro moc neobstojí, obzvlášť tedy při tom bikerském nasazení. Jenže já to můžu takhle rozdělat a nasadit tam ten 360 stupňový objektiv. A to je úplně něco jiného. Pak už se ta kamera tomu bikerskému ideálu docela přibližuje. Sledujete záznam z kamery Insta360 v takovém bikerském setupu, kdy mám na hruďáku kameru se sférickou čočkou, která mi zajistí funkci gimbalu. Zároveň ale řeším i zvuk a do kamery mám připojený externí mikrofon s větrnou clonou, takže by mě bylo být, bych měl být slyšet celkem zřetelně. Každopádně jsem zvědavý jak na zvuk, tak i na ty obrazové kvality, protože tady máme hodně dynamickou scénu, svítí nám tady slunko do lesa, střídají se světlý a tmavý místa, takže to nebude nic jednoduchého pro tu kameru. No a ten zvuk, jsem hodně zvědavej, mám takhle z boku do té kamery do USBčka strčený mikrofon a když začne takhle ve vyšší rychlosti foukat, je na něm deadcat, neboli taková ta chlupatice, která by to měla odclonit. Tohle už bylo daleko lepší, že jo? Měli jsme krásně široký záběr, takže se tam vešla celá řídítka, přitom stabilizace fungovala skvěle, včetně vyrovnávání toho horizontu a navíc i docela v pohodě zvuk externím mikrofonem přímo do kamery, takže člověk se nemusí starat o nějaké externí nahrávání a podobně. Vypadalo to fakt už jako docela fajn. Ale asi jste si všimli, že když se pak zajelo trošku do hustšího lesa, už ta kvalita přeci jenom byla trochu poznamenaná. Ta kamera má s tím jako docela problém, když je tmavěji, tak je tam hnedka znát docela velký šum a trošku se to maže. Ono je to také dáno tím, že jak vlastně se snímá celý ten prostor, tak ono je na to sice k dispozici rozlišení 5,7K, ale jakmile s tím koukáme jenom takhle dopředu na cestu, tak už je to samozřejmě jenom výřez z toho celkového rozlišení a tím pádem ty detaily se tam ztrácí. Jo. Na druhou stranu v tomto případě mě nevadí ani ten postprocessing pak v té aplikaci, protože tady si pak můžeme s tím hrát, vlastně si určit, jak ten záběr má být široký a jo, krásně si s tím videem můžu ještě takhle jako v postprocesu vyhrát a tady mě to jako dává smysl do toho ještě takhle jako šahat. Takže to už bych tomu nevytýkal, ale co je jako fakt jako znát, že ta kvalita obrazu není taková, jako když potom jedete přímo jo, s nějakým tím GoPrem a co taky, tak v tomhle režimu ta kamera nezvládá 60 fps.
Na natáčení svých klasických YouTubeových videí z trailů tuhle kameru teda nakonec nepoužívám a používat nebudu, ale přesto jsem si ji v rámci toho testování docela oblíbil, a to na takové blbinky, na takový hraní, protože díky tomu 360 stupňovému objektivu se dají dělat fakt nevšední záběry a také se z toho dá vyříznout ten obraz nejenom horizontálně, ale třeba i vertikálně, jo. Takže z toho plácám takový kratší zábavný videa třeba na TikTok, jo. Jo, už jsem tam. Není to prostě jenom síť pro nějaké zpívající puberťačky, ale jsou tam i bajkeři. No a já tam mám třeba takovejhle, jo, průlet trailem na Dolní Moravě a tady si všimněte, jak se ta kamera krásně otočí a hnedka se ten záběr zase změní. Dá se s tím krásně pracovat a je s tím, jo, docela sranda. Takže právě proto mě to baví. Tady ještě jedno video z Dolní Moravy. Zase se to také krásně točí a jo, dá se pracovat s šířkou záběru a tohle je sranda, tam se to zrovna trošku vypleskla takováhle slečna na tom trailu, no. Tak to bylo z Dolní Moravy, tady je ukázka z Pekláku, kde mám kameru na hrudi a vidíte, jo, zase je to takový zajímavý záběr a když se to takhle poskládá, jsou z toho pěkný akční videa a na takovýhle to hraní si myslím, že je ta kamera docela fajn a dá se s ní kreativně vyblbnout. Jo, tady zase ještě nějaké záběry takhle, ono to potom docela i přidá jako psychologicky na rychlosti, jak je to takový širší, jak se to míhá. Tady zase ještě z trailu v Mariánském údolí a je to zase trošku jiný pohled na tu jízdu. Jinak, jo, dá se s tím všelijak blbnout, dá se to dát třeba na hlavu a tady jedu zrovna na grevlu na trailech v Mariánském údolí, mám to právě takhle na hlavě, dá se s tím záběrem potom všelijak kroutit a dělat takovéhle různé blbinky. Na taková ta kratší, akčnější videa, kde jsou nějaké kreativní záběry a tak, si myslím, že ta kamera je docela fajn nástroj. Zas třeba na druhou stranu na nějaké to dokumentování trailu, jak to dělám třeba já, si myslím, že to GoPro bude lepší, ale opravdu s touhletou 360 stupňovou čočkou je to zajímavý, jo? Je to prostě použitelný a není to úplně špatný. Je fakt, že třeba charakter toho obrazu je dost odlišný, takže já jsem, když jsem to chtěl třeba nakombinovat se záběry z kamery z GoPro a dal to do jednoho videa, tak to bylo jako hodně vidět, že je to z něčeho jiného. I když jsem se hodně snažil to třeba softwarově přiblížit, ten charakter těch výstupů, třeba i v dynamickém rozsahu a tak, je dost odlišný, takže kombinovat se to moc nedá. Ale když máte potom jenom takovouhle kameru a jo, nastříháte z toho záběry, tak ty videa z toho jsou docela zábavný, fajn a koukatelný. Takže to je tedy kamera Insta360 One R. Podrobnosti o ní, když tak, jo, ještě dole v popisku pod videem. No a to je tedy moje aktuální takové hraní s novou videotechnikou. Říkal jsem, že tímhletím svoji stávající kameru GoPro Hero 7 Black nenahradím, ale je fakt, že se chci trošku posunout, aby ty videa byly zase trošku kvalitnější a tak jsem koupil něco jiného ještě, no, je to ona. GoPro Hero 9 a to rovnou s media modem a s čočkou, jo, MaxView, takže ty videa by teď mohly být zase trošku lepší, jo. Uvidíme, s tímhletím zase ještě nemám teďka nabrané úplně, jo, zkušenosti, takže o tom zase až někdy příště. Zatím ahoj.